Čau bando, ahoj koreláci, vítejte u našeho dalšího videa. Jdeme zkontrolovat malinký, aby jsme věděli zhruba den, kdy si je odneseme domů a začneme dokrmovat, zkontrolujeme je a podíváme se na další balíček, který nám došel od naší členky našeho YouTube kanálu, takže zatím nevíme, co tam je. Ale určitě se potom podíváme na konci videa samozřejmě. Holky, co je s váma dneska? Co je s váma dneska? No čo je prdky? No čo je prdky? Už vám to končí. Měli jste čas letos. Myslím si, že jste měli, počasí bylo dobrý, takže jste měli času dost a hned jak odebereme malý, kdo to tam je, ty Mika, nebo kdo to tam je, hned jak odebereme malý, vezmeme vám budky, dáme vám sem nějaký, abyste tady měli na čem sedět a tohle to si zavřeme. A budeme předělávat tuhle tu starou část, aby jsme pokryli všechny díry na další sezonu. Tak, kde to je? No ty Mejka. Odběr bando se zvonečkem, lajkujte, komentujte to. Ať se nám to tady rozrůstá. Jdeme na intro a jdeme se podívat na malinký. No čo? Čo je, prdolky, čo? Pojď. Čo? Vy jste veliký, holky. Vy jste veliký a napapaný jste, to je dobře. No. Už půjdete domů, holky. Vy jste všechny jste jiný, koukám. No. Všechny jste jiný jste. Jo, zisinky. Už půjdete brzo domů, holky. Tak, ty jsi nejmenší, veď? No, nejmenší seš. Tak. No co ty chceš, Kubo? No to, ty tokáš malinkýmu, jo. Ty jsi praštěnej teda. Dáme dovnitř. Je mu ziminka. Tak. Napapaný jste, to je dobře. No ale vy už půjdete, prdolky, no. Nakrmený jste. Bačulky jste. Nevím, jak vás mám dát, aby ta kamera to zabrala. No. Vy
Kubičku. Kubičku. A ještě na druhý se podíváme. Tak, no krasavice jste, no. Krasavice jste. Ej, počkej. Kubičku, no. Nádherný jste, holky. Nádherný. Kubičku. Kupa. Tak, bando, tohle to máme. Takže budeme mít 5 malinkých, vezmeme je všechny. Vezmeme je všechny na dokrmování. Vezmeme je úplně všechny, takže uvidíme, co se z nich vyklube. Barevná mutace nebude, není jasná. To už z našich videí víte, že barevná mutace se ukáže až po přepeření, to znamená po 4, 5, možná 6 měsících. Otestujeme si je na DNA testy, aby jsme věděli, co je holka, co je kluk. Každopádně, co už teď víme, albino a lutino letos nebudou. Takže Áďa Orlíková, pokud se dívá, hrozně mě to mrzí. Buď to teda si vybrat z těch, až budou větší samozřejmě, abyste viděli aspoň přibližnou představu, jak budou vypadat, nebo se podívat někde jinde, no. Mrzí mě to, ale letošek byl trošičku divný, bohužel. No, přišel nám balík od naší členky na našem YouTube kanálu, takže jdeme se podívat, co nám poslala, nerozbalovali jsme to, zase čekáme, až budeme natáčet video, abyste viděli přímý reakce na to, co nám poslala. Tak, bando, od naší členky nám přišel balíček, takže se ho rozbalíme zase před váma. My rádi dostáváme balíčky. Jak se to... Hententons. Bože můj. No, mi se neporuš. Ty vole. Jako tohle. Ale no to je. Jo, jsem já i... Nebo nejsem? Aha. Nejdřív se podíváte vy a pak já. Je to zapálené. Aha. Co to je? Opatrně s tím. Co jak tam bude kojelka? Jo, zesinky. Jej. To je nádherné. Opatrně. Je vločka. To dáme na stromček. No. To je bomba. Je kubíček úplně, že?
No, ten je peckovej teda. Je nádherný. Moc blízko jdeš, ne? Feje, Kubo. Ono to má i ty. Nožičky. Wow. Wow. Tak ten je luxusní teda. Ten je. A tohle to je jako vodítko. Aha. Vodítko. Ne, on mě chová chorely, on nerozumí. No to je pecka. To je pecka. Tak, děkujeme Emily. Děkujeme za nádherný balíček. No je úžasný. Je úžasný. Má je kubík. Úplně kubíček, no. Tak, vidíte to. Dostali jsme balíček od naší členky, od Emily. Mimochodem, kdo by se chtěl stát členem, samozřejmě, klikněte si dole. Stát se členem a jste u nás. Tak, pro dnešek všechno, pando. Budeme si v pondělí brát malý domů už na dokrmování, takže už se máte na co těšit. A to je asi všechno. Odběr, like, koment, komentujte to a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně a... Čau, bando! Čau, bando! Ale já se jim